Vítejte u prezentace firmy Katalog. Katalog vám představuje jedinečný produkt, který oceňují lidé na celém světě. Trápí vás obtížný hmyz? Jste už unaveni z marné snahy usnout? Máme pro vás revoluční řešení. Pořiďte si knihu. Bezpečná ochrana před hmyzem. Usínání už nebude problém. Nikdy předtím nebyla změna vašeho života tak snadná. Stačí si pořídit knihu. K použití knihy stačí jednoduché zaškolení. M-A-M-A-M-A-M-A. Kniha funguje v každé poloze. Knihu lze také snadno sdílet. Teď se hovor po každé stočil na válku. Kniha je snadno personalizovatelná. Z nepřeberného množství barev, typů a druhů si vybere opravdu každý. Má různé stupně intelektuálního odporu. Každý si vybere dle své úrovně. Použití knihy je všestranné. Kniha zlepšuje držení těla. Zvyšuje fyzickou kondici. Kniha vám umožní svobodně vyjádřit emoce. Užívání knih je naprosto bezpečné a zdravotně nezávadné. Obrátili jsme se na nezávislou laboratoř, kde nám doktorka Sečtělá vysvětlí, jaké metody používají ke kontrole zdravotní nezávadnosti knih. Ano, ke kontrole zdravotní nezávadnosti knih používáme dvě metody. Za prvé termoterapii a chemoterapii. Můžeme zaručit, že všechny knihy, které vychází z naší laboratoře, jsou zdravotně nezávadné a vhodné ke každodennímu použití. Kniha je kompatibilní se všemi současnými i předchozími staršími vzory. Kniha vám také přináší absolutní soukromí. Kniha přijde vhod i v obtížné životní situaci. Kniha vám proteplí domov. Knihu si zamilují i vaši mazlíčci. Všechny tyto výhody snadno získáte, když si objednáte už jen jednu jedinou knihu. Objednávejte v katalogu. Když si objednáte do 30 minut, získáte ke knize také velmi dobrý pocit. A to ještě není všechno. Objednejte si v katalogu i další knihu. A stále to ještě není všechno. Objednat si můžete i jinou knihu. A to stále ještě není všechno. Je to neuvěřitelné, ale v našem katalogu si můžete pořídit i dvě knihy. Objednávejte v katalogu a pořiďte si jakoukoliv knihu dle svého výběru. Objednávejte, knihy čekají jen na vás. Pořiďte si knihu a získáte všechny tyto výhody. A to ještě není všechno. Pokud si pořídíte všechny tyto knihy, můžete zdarma použít tuto praktickou kompaktní záložku.
katalog varuje. Užívání knih může vyvolat závislost.